Těch úkolů za týden je vážně hodně, ale jsem ráda, že už zítra můžu jít do školy úplně zdravá. A při úkolech tady nejsem sama, protože ta moje Sofinka je jako můj pejsek. Chodí za mnou úplně na krok. A i tady teď přišla Valiska, no holky, jako se teď... Jo, ahoj Sofinko. No tak teď se holky moje vystřídali. Valiska asi žárlí, že je Sofinka na videu a že ona ne, protože když mamka ještě nenatáčela, tak se tady vůbec neukázala. Valiska prostě, když zapneme kameru, hnedka k nám běží. Je to komediantka. A vám přeju, užijte si celý týden, hlavně ty jedničky ve škole. A já doufám, že ty úkoly už budu mít brzo hotový. Takže loučí se s vámi vaše Leolendička, zpěvačka Leontýnka, která dá dělat úkoly. Tak čus!